Ahoj, dneska nás čeká fyzický trénink tady na schodech, který za chvilku uvidíte, takže vaším úkolem je teď dobře se obléct, vyběhnout ven nejbližším schodům, doběhnout až k ním, ať se trošku zahřejete a pak už pokračovat tady tou rutinkou, kterou vám za chvilku ukážem. Jdeme na to. Tak všechny cviky, které budeme ukazovat, tvoří jednu sérii, postupně ukážem všechny, odejďte celou sérii a pak se rozhodněte, jestli chcete přidat. První je pouze klus nahoru dolů. Tak druhý je fotbalový výběh, takže špičky, rychlá frekvence. Třetí sprint. Přecházíme na skokovou část, takže skoky po dvou, popředu. Tak po jedné noze, nahoru dolů, jenom popředu, levá, pak pravá. Tak předposlední plája nahoru. Kdo zvládne, tak poví se skoro i dolů, bezpečí. Závěrečný killer, posadím se bokem, vždycky ostrý výskok nahoru a zpátky do dřepu a obě strany. Jo, jedna série za náma, většině z vás to asi stačilo, vychází na takových 15 minut sériích, takže pokud už jí stačilo, klušeš zpátky domů, zahřeješ se čajíček, něco teplého. Kdo chce ještě tady na Sibiři trávit více času, tak si přidá druhou až třetí sérii. Opakuje stejně, ideálně už to vezme trochu rychleji. Tak jo, tak zase za týden.